Čus Takže, lidi, já vás no vítám začni. u dalšího videa a jsem tady s Tomášem. Čau čau, já zdravím všechny své fanoušky. Já to budu natáčet samozřejmě na svůj kanál Aha, a on to a bude to já natáčet váči nás. taky. A teďko hrajeme Don't Starve Together. A už máme trochu odehráno, nechtěli jsme ten začít hnedka, protože ten začátek je nuda, to sbírání itemů na začátku. Takže jsme si nazbírali trošičku málo itemů. A já jsem dokonce i zabil pavouky. A už začíná noc, pojď ke mně. Dělej, zapni ten oheň, dělej, dělej. Uf. Ne, už to zase umírá. A prostě tak, no. Tady z té série neočekávejte hodně dílů, protože... Já mám tak trošku už slabý internet a pak dlouho mi trvalo, než jsem ho znova naběh. Nevím, jak to bude vidět na videu to, no prostě tamto. Prostě tak trošku rageujem. No, hlavně já. A hraju tady za tu starou bábu. A já hraju za tu základní postavu. Hele, půjde monster mít sníst, když ho mám kukit. Jo, ale stejně ti to sníží, to sanity. No. Radši to nejes, je to na hovno. Já se s ním opečený borůvky. Oni přidávají celkem dost. Já teď jsem šel až do mraku. Kolik máš maximální počet HPček? 105. Já taky. Já si udělám trepku na králiky. Chceš mrkve? Mám. 3. Tak já ti dám ještě. Tak za chvilku nám začne den. Já teď nevím, ale jestli natačím na full screen, nebo... Jo. Pomluvám se, že se to u mě bude celkem sekat. Já a s mým pingem 5000. Máš 76. A jo, vlastně ty to, ale předtím, ale přece jak jsem měl těch 5000. Oni měl předtím právě 5000, no to byly ty problémy, které jsme měli. My jsme to právě chtěli už natačit minule, ale kvůli tady těm problémům jsme nemohli. Neočekávajte žádný profesionální play nebo něco takového. Jsme absolutní nubové tady v téhle hře. Moc nám to teda nejde. Jo, a máš od těch pavouků toho srdce? Jo, právě proto jsem se ptal, kolik máš životu, že kdybys měl víc životu, tak abys ho mohl. Ale kámo, mám další ten. Teďko půjdu žrát to maso, takže já vlezu do prdele a zabiju je. Tak, nice. Tak já už... Už mi to ničíš, jo? Jo. Samozřejmě, já když jsem se na tuhletu koukal samozřejmě na YouTube, tak tam, kdo by to hrál, tak chtěl pomoct s těma zkratkama. Třeba mezerníkem DT, VSAD se tady klasicky pohybuje. No, mezerníkem se berete a F-kem furt útočíte. Když takhle přijdete k nějaký věci a zmáčnete mezerník, to vidíte, ona to automaticky sebere. Když máte třeba v ruci zase sekeru a zmáčnete mezerník, tak ona automaticky jde na ten strom. Takže stačí držet mezerník u toho stromu se sekerou v ruce a ono automaticky na ten strom, prostě ho automaticky seká dolů. Ale nefunguje to s nepřátelema, u nepřátel musíte držet F-ko. Když mi budete se přítelem, musíte držet F-ku. Tak si teďko Skype nevšímej. Okej. Okay. Já nevím, jestli to právě vidět na tom videu. Mě nešlo nějak nastavit jakože to na to, na hry. Já si to odkliknu, pač mě to tam celkem štve. Jen takhle narychlo. Do prd. Kde je Don't Starve tady? Tak. Dobrý, mám to. Jsem se tam nic... Seber to dřevo, pane bože! Tak jako on se pro to půl hodiny naklání. Já vím, to se občas stává, no. Já už mám dvě ty srdíčka. To žužu z nich mám už. Dvakrát. Jo, počkej, já se chci... Až si... jo, na to potřebujeme ještě to zlato vlastně. Já bych šel tak trošku už pro zlato, páč už máme jako den dva a furt... Mm. Jo, já bych jsem jednou našel zlato až ve dnu 8 a teďko ještě tam mám furt ten
To je právě ten svět, jak jsem ti vyprávil, že jsem ve 25. No, jo. Ve 25. dnu. To jsem furt cestoval, já jsem se ubydlil nedávno, asi v 18. dnu. Já mrkvička. Já se strašně rád ubydluju u těch, u bizonů, protože oni kadí hovna a z těch hoven si můžete vyrábět farmu. A tam do té farmy dáte semínko a vyroste vám nějaká náhodná věc. Mně teda zatím vyrostly jenom tři věci, byla to dýně, pak takový bodavá kytka a pak ještě něco, ale to už se nepamatuju, co to je. Ještě jedna hodina je večer. Večer nevadí, vadí spíš už ta noc. Pojď za mnou, pojď doprava. Já totiž, když vyhledáváte tady ty hromádky, jak vám to vždycky ukáže stopu, a kde jsou prsty, tak tím směrem najdete buď další stopu, anebo to velký zvíře. A to, teď jsem zapomněl to jméno, já jsem to věděl. Dneska jsem se na to jméno díval. Jsem to zapomněl. To je rychle, pojď ke mně. Jo, a kde seš? Doprava, když jdeš pořád. Jo, po cestě. Do těch stop. Ne, nejdu po cestě. Jak je ta cesta, tak pak když jdeš nahoru od té cesty. Jako ne úplně nahoru, ale doprava. Jo, jasně, už jdu. Pokusím se teda. Kurva. Jo, už tě mám, vidím světlo. Tak. O, nestihli jsme to, už to. Už ty stopy zmizely, vidíš? Jo. A jo, hej, a jo, tady jsou fakt stopy. Jo, já si ještě opeču borůvky. Hej, myslíš, že ty pigmeni by mohli žrát to maso? Já jsem se zase dneska dozvěděl, je to úplně skvělá věc. Když najdete pigmena a máte u sebe to monster maso, tak mu to monster maso dejte sníst, on si ho sní a potom bude furt chodit za váma. A když někdo zautočí na vás, tak on do něj půjde. Nebo když vy zautočíte na někoho, tak on do něj půjde. Je to vlastně váš pomocník. Je to úplně skvělá věc, vždycky když máte moc maso, tak se nějaký nechávejte a potom si ochočte takový to prase. Ještě já už jsem myslel, že je noc, že jsem se divil, že jdeš tak daleko a teď. Tak ještě dvě hočky a bude. Hele jo, ještě tady další stopa. Jo, mhm. Já našel houby a Jaký jsou ty houby? No mé, jako jsou v zemi, ale prostě oni jsou v takovém kruhu jako. Jak se jmenujou ale? Blue, modrý houby. No, tak to si nějaký vem, když máš hodně životu, ale začínáte bláznit, to znamená, že vám ubývá tady ten mozeček, tak když sníte modrou nebo zelenou houbu, tak... Jo, tady seš. No. Tak vám to dá to zpátky ten mozeček a sebevrlo vám to trochu životu. Je to, co když tak šišky, jo? To, co jsem tak dal do ohně. Já mám ještě tu houbu, já ji můžu vykopat, já mám lopatu. Vlevo nahoře. Ale už pojď, už je noc. Jo, už je noc, už tady vidíte. Tady ta lupa je tam nahoře. Ukaž na tu lupu, jak je vpravo nahoře, no, u toho. World Day 2. No tak vedle toho máte takovou lupu s modrým políčkem a tam se vám ukazuje měsíc. Myslím, že když je nějak úplněk nebo co, tak máte. Já teďka nevím přesně, jestli to je podle toho měsíce, ale myslím, že čím víc tam je vidět měsíc, tak tím delší máte den. Jo, a máš nějaký ty pavučiny? Mám tři, k čemu je potřebuješ? K jednomu kloboučku hezkýmu. Nevyrábej ten shit klobouk. Jaký shit klobouk? Ten shit klobouk, co z toho chceš udělat? Neboj. To je úplně na hovno ten klobouk. Co? Ježiš, já jsem hladový, jsem to ani nevšiml. Vůbec si to nic nepřidává, tady ten pitomý klobouk. Ale vypadá to dobře. To shit klobouk. Jednu mrkvičku si nechám pro králičky. Jo, a zjistil jsem, že těm králíkům tam můžeš dát skoro cokoliv. I borůvky. Tak, za chvilku bude den. Počkej, zastav se, já ti chci dát ty nějaký mrk...
No, tak už bude den. Tak, a kam půjdeme? Já se kouknu na mapu. Jo, my jsme šli skoro furt doprava. Jo, tak já bych šel asi po cestě. Půjdeme po cestě, no. Jo, ještě mi ukaž ty houby. Jo, ty houby, ty jsou tady nahoře vpravo. Ty teď už podle mě po normálně vzít, že oni byli v zemi. Modrý právě, že... What the fuck? No, je to... z toho takovýhle kruh? Já nevím, ale vypadá to vlastně. Dvě z toho jsou. Aha, protože normálně nejdřív jí sklidíš a pak ji ještě vykopeš, že jo? Hej, kamo, ale mě dostal ten kruh, právě jsem si úplně říkal, co to... Já právě myslím, že v kruhu jakože je nějaký kolečko, třeba nějaký jiný barvy, že třeba nějaký černý kolečko a v tom jsou ty houby. A on je to takhle udělaný do kruhu. Hej, tak to je divný, to jsem ještě neviděl. Mám z toho hromadu hub. A skoro zničenou lopatu. Tak já asi půjdu začít hledat nějakou tu savanu. Pač fakt potřebujem ten. Tam žádný... Zlato potřebujeme. Jo, zlato. Já si půjdu takhle po cestě. Když tak já, pokud se někdo ptá, proč si nechci vyrobit ten garland, což je věneček na hlavu skytek, tak to nechci si vyrábět takhle brzo, protože hlavně tady ta ženská má ze všech nejvíc tý, má nejvíc jakože tu mysl. Mám zlato. Nice. Máš krumpáč? Jo, mám. Běž po cestě doprava. Hele, viděl jsi tady to prase? Jo, já jsem je tady... Jo, vlastně, tak já se ho hnedka vezmu. Pochoď si ho. A kde je to prase? Jo. Tady nikde to bylo, jo. Počkej. Už je moje. Co? Nech to prase. Ono, vlastně a jo, když ho nakrmíš, tak ono ti potom dá jako... Ale ne, když ho nakrmíš tím masem, tak ono ti neudělá hovno, ono za tebou... Ono za tebou bude chodit a bude pro tebe sloužit. Jo, ale tak... Ale když jsem mu dal to... Bobule, tak to... No, teď za tebou bude... Vidíš? I follow you, friend. Teď za náma... Teď bude chodit za tebou a bude pro tebe dělat, co chceš. No, co chceš. Yeah. Bude pro tebe bojovat. Ty hovno. Vem si další to. Vem si další to. Jo, tady jich zase je. A můžeme ho použít jako farmu na to, na hovna. Mhm. Občas mu budeme dávat nějaké jídlo. Hele. Ani hovno nevyzralo. Já mu zkusím. Nechce. Ne, tak mrkve nechce, no. On nechce, protože jsem mu teďko dal jídlo asi. Musíme chvilku počkat, uvidíme. Já mu potom zkusím dát zase ty bobule, jestli mi zase vysr hovno. Neboj se mě, on se bojí, koukej. Ne, tak ne, on předtím na mě udělal, jakože se mě bojí. You friend. I follow you friend. He is a taky ukazuješ jméno, když je tvůj. Tak ukazuješ, jo, Vatl se jmenuje. Vatl? Mm-hmm. Jo, Valktu Vatl. To je divný jméno. Va. Bude se jmenovat Vaflička. Jo, ať se tak jmenuje Vatl. Tak tam je další zlato. Vafličko, pojď. Já už vím, jak se ten díl pojmenuju. Našli jsme Vafličku. Novej kamarád Vaflička. Jo, tady je to celkem dobrý. Tolik zlata. To je jak tamten, jak do křupnu mikrumpa. Oni ti vousy dělají to teplo v zimě. Tej tomu týpkovi rostou vousy a potom mu to dělá teplo v zimě. Ale jo, tak... já si teďka začal vestu, nice! To se mě bude hodit, až bude zima. Fajn, já jdu na... Jo, a to jsem ti neřekl, no má, jak byla ta zima, tak já jsem u vody ubydlený. A jakmile nastala ta zima, tak prostě z té vody ke mně vyskočili tučňáci. Jo. Potřebuji pomoc. Já jim ničím to, ten baráček, pak ti pomůžu. Ty pavučiny mi nech. Nenechám moje pavučiny. Žádný zasraný klobuk nebude. Kamo, jo, běž do nich, prase. No, on do nich jde, no. Už říkal, že ti pomáhá v boji. Tak, jo. Jo, díky. Prasátko, ještě jedno, ještě jedno. On bojuje tak, že jo. Ještě jsem ti něco... Jo, on odchází zpátky do... Na noc, to se ti neřek, na noc vždycky odejde zpátky do domečku. Jo, jasný, tak proto vždycky to, když seš u toho... Jo, už můžu udělat Science Machine. Když ještě seš ho u toho... Nedělej, ale...
Jo, když si, můžeš si tam udělat taky domeček pro prase. A když to prase budeš mít ochočený, tak ono bude chodit jako to. Tak a až se zabydlíme, tak si tam uděláme prasečí útulek. Jo, no jo, vidíš, to jsem si právě koukal, no, a já jsem neviděl, k čemu to je. Ale už si nepamatuju, kde to je. V tom, no, v těch. Čo? Ve No, Strokehouse, ne? jo, ve structures. Jo, tady, Pig House. Potřebuji, ale No. na to potřebujeme zabít hodně prasat. Jo. Potřebuješ na to 4 prasečí ocásky. Nebo kůži. Prasečí. Ne, já vaflíka nedám. Vaflíka nezabijem, ale musíme zabít někoho jiného. Ty ho už No. zabít nemůžeš, jakmile se ho ochočíš, tak ho zabít nemůžeš, ale zabít můžu, ale to už ne. Víš, co jsem zjistil? Co? Že nenahrávám. Fakt jo. Dělej. No, já jsem zapomněl, že můj bandicam nahrává vlastně jenom těch 10 Mě minut. tak, můj taky no, já vždycky to jenom, jak slyším, že když nenahrávám, tak zase zapnu nahrávání. Slyšeli jste ten zvuk? Tohle slyšíte vždycky, když jste moc dlouho ve tmě. No, jo, tak já se omlouvám u mě, já jsem přestal nahrávat, já jsem si toho vůbec nevšiml. No, takže jsme tu zpátky, já jsem tu zpátky, on furt nahrává, nebo jak dlouho jsme nahrávali? Teď už to bude takových 15 minut. Počkej, já se kouknu, jak dlouho skypujeme. To první, to vždycky přeskočí 26 přes... minut a pamatuju si, že jsme začali natáčet na 9 minutách. To znamená, že No. 17 minut. Jo, tak Nějak to už jako zhruba. 7 minut bez toho. Takže se fakt omlouvám, jestli jsme něco přišli. Tak se můžu Já jsem si podívat ke to... mně, na tu část se můžu podívat ke mně, pak se podívej zpátky k Jo? tobě. Jo. No, takže... Hej jo, za chvilku už je World Day 3 a už začíná být jakože měsíc. Jo, vidíte? Už jedna hodina se nabila to ke dnu. Musím si to Jo. všimnout tady. Tady nahoře, takhle. Malý kotáčárka tam. Jo, už můžeme jít tady. Mám to hovno. Kamo... Vždycky se strašně snažíme, aby jsme měli úplně skvělý svět. Třeba mám úplně... Pamatuješ, jak jsme měli strašně hromadu zlata? Ty jsi měl ještě tu Jo. minerskou čepici. No. Tak strašně moc věcí jsme měli. Úplně mazec to byl, nejlepší svět zatím. A tady toho voca se zabijou pavouci, protože z nějakého neznámého důvodu měl vole málo životu. Nevíme, jak se mu to stalo, ale měl málo životu, z ničeho nic. Mě přece klovla ta slepice. Jo, no, ona tady běhá taková slepice. A ta A snáší dobrý vejce. ona snáší takový vajíčka, ty můžete buď s tím syrový, anebo si je můžete opít. No, jo, ještě No. žít. No a ono je to obrovský oko, na tom oku je zobák na spodu, já udělám oheň, je, potřebuju, máš 3 trávy. Tři grás potřebuju, no tak ne. Já to mám hodně celkem. Jo, opět bych si to mohl. Hele, když tak, já se kouknu. Survival. Jo, já můžu udělat jedno srdce. Já můžu udělat taky srdce, ale nemám trávu, no. Já mám 4 ty žužu, ze kterých se dělá to srdce, ale nemám na to trávu, abych udělal srdce. Žužu. Já, hej, tak když tak, kolik mám? Je! Ježiši! Tak aspoň máme hodně světla. Můžeme jít až tady pro borůvky. Vůbec, co to bylo za zvuk? Slyšel jsi to? Ne, ale já už musím. Viděl jsi toho krocena, jak tam vyběh? Jsem vohlodal to jeho křoví s těma, s borůvkama. Jeho zlato, nebo zlato, když jsem ho sebral. Jo, to jsem ani neviděl. Tady ten strom ještě můžeš posekat, koukej, ještě nejsem ve tmě. Jo, kámo, já mám 24 healthu, sakra, počkej, čím se Cože, co tě to tak znátilo? Já jsem vycraftil srdce. Aha. Ježíš, ty borůvky tak hrozně málo přidávají. Teda borůvky, jo. Vyhýluj se tady tím. Oboje použij na healování. Jo, narostly ti vousy.
Taky jsem se chtěl říct. No a ještě jedno, Tak když tak jdeme dál. srdce má. Aha, on se vždycky portne. Vaflík. Tak tady jsou nějaký kameny. Já jsem si udělal nějak místo v inventáři. Jo, já vím, že mi nemáš rád vaflíku. Hej, já mám furt toho králika. Já ho zmurduju. Ne, ale tady ne, murduju. Murder, ne, murduju. Murderuješ, jo? Jsi šílený vrah, Mr. Murder. Ale já z Doktor Smrt. Toho tady radši nebudu zmiňovat, to byl fakt strašný člověk. No, to byl pěkný kokot. Tak je srdce, mám tam to srdce. Jak jsi sakra umřel? Co tě zabilo? Jídlo! Mám tam někde srdce. Já vybírám předměty. Mám tam srdce, ty ho nevidíš, jak to tam to? Ne. Tady! No. Seber to srdce, ty krávo! Na ně klikni na to srdce, no a dej mi. Ještě šestý, jsem si to srdce dělal. Tak. No. Ale já ti vrátím, co jsem sebral. Tak. No to je myslím všechno, nic jiného nemám navíc. Jo. Ty vole! Když někdo umře, nezáleží na tom, jak je daleko od vás, prostě jeho mrtvola, ten duch, co tam lítal, vás bude strašit, ať jste daleko, jak chcete. Vás prostě bude strašit. A měl bys si skytek vyrobit toto? Co? Ten já jsem zběrek. Ty kytky všechny sežral, takže jako... Aha. Pojď sem. Počkej. To vyrobím. Já jdu zabít králika. Pojď sem, já ti to vyrobím jenom. Já si jdu zabít králika. Ta, ču, když jsem tam měl ještě jednu díru. Pojď sem, pojď sem. Počkej. Já nechci, aby jsi se zbláznil, sakra. Zase, nedal jsem ti to. No, už to máš. Tu dám svůj štramátkej klobouk. A ty blbej králiku, běž správně. Jo. Dík. Dej mi toho králika! Já se uvařím, jo. A teď jel s ním, jo. Ne, dělal si srandu, já ho nesnit, já snit něco jinýho, tady ho máš. Já už nechci znova umřít dál. Já mám strašně moc jídla. Jo, jasný, ty máš strašně moc jídla, ale mě si nemohl nic dát. Protože jsi mi neřekl, že máš hlad, pojď sem. Já ti to jenom uvařím. Jím. Uvařím. Trošku se napapám. Asi u toho ohně rovnou zůstaneme přes noc, co? Asi jo. Nemusíme dělat další. Ti jednu rybu si dám. Já mám právě ty ryby, víš, jak jsem lovil. Jo. Hej, ale jako už za chvilku bude sedmý den a já bych se ten sedmý den asi utábořil. Prosím tě, neblázni s tím utábořením, nemusíme mít pořád to. Pojď sem ještě jednu. Jsi pořádně nažraný. Jo, už mám plnej. Jo, já taky. Já mám 127 a max 150 asi nebo kolik. Když sbíráte, když seberete jednu kytku, tak vám to dá 5 tý mysli, takže sbírání kytek je taky dost dobrý. Dobrý způsob. Jo, ono to dává mysl. Když se sebereš. A jo, ještě, aha, když dobrý. Si vyrobíš z toho ten věneček. A proč mi tady dolů? 102 mám furt. To je. No protože je noc, že jo? Je večer. Já si jdu pro kytičku. A sežeru jí. Čemu to? Abych měl větší ten. Jak se tomu nadává? HPčka? Jo. Ale víš, že jedna kytka ti dá jenom jeden ten, jedno jediný srdíčko. To mi stačí. To budu zase... Ale to si radši uvař ty borůvky. Teda borůvky. Bobule. No, je to samý. Bobule dávají asi 5. My budeme kytíčkovej gang.
Kde je Vaflík? Jo, vlastně on šel domů. Vaflík už se za tebou nevrátí. Protože jsi umřel. A jo, vlastně. Jde na mojí vestu. Vždycky teplo mi dělá moje vesta. On je jeden šestý a budeme ještě vedro. Počkej. On je po mně. To je ten postižený pták. Vážně, nekecej. Kdo by to byl řekl, že je to pták? Jenom, já jsem se mnou vajíčka, on je nasranej. Seber jim vajíčka, já je všechny naseru a seber jim všem vajíčka. Hej, kukote. Hej, čiky, kukote. Hej, vy kukoti. Fajn, beru jim ty vajíčka, ty se tím sebe. To jsou retardi. Jo, už jdou za tebou dva. Ježiš, a jo. Kde je cesta? Já potřebuji. Je tady další? Když jdete po cestě, jak běžíte rychlejš, ale nestvůry ne... Oni taky. Ne, nestvůry to nezrychluje. Ne. Ne. Kde je sakra cesta? Oni jdou oba dva po mně. Ne, ty za to bude už třetí za chvilku. Já mám zase malej ping. Ne, mě to zabijí. Já mám zase malej ping. Ne. Jsi velký ping, ne? Tak velký. Jako ty, co... Vlastně já jsem si zase vypnul nahrávání. Kamo. No. Kde seš? Ach jo. Nevím, utek jsem pryč, protože po mně šel ten pták šílený. No a co myslíš, že jsem udělal já? Co tady dělá ten pták? On jde za mnou normálně. Jo, já ho naštu na ty pavouky. Jo, nice. Pavouci jdou do toho ptáka. Ne, nejdou, sakra. Ty co to teď vidí, jak se vracím, tak mám fakt velký, obrovský ping. Co, proč do sebe nejdou navzájem? Oni do sebe nejdou. Ne. Ne, já to chci, jsou jestli toho ptáka. Hej, retardi. Pavoučí, zasraný kokoti. Kamo, jestli chceš moje věci, tak jsou vpravo nahoře. Jak jestli chci tvoje věci? Já jsem měl moc velký ping. Teď už nemáš, no. Já jsem měl ty co, já to vlastně nenahrávám, pane bože. Tak fajn, tak teď se stala opět malá nehoda, měl jsem moc velký ping. A furt ten jeden z těch kokotů jde po mně, vole, retardi, debilní. Počkej, já chci zkusit vystrašit. Teď si nevím, jestli jsem ho vystrašil po tobě, nebo... On je rychlejší než já, pane bože. Už přestaň za mnou chodit, ty retarde hnusnej. Přestaň za mnou chodit! No, už se na mě vystral. Už jít zpátky. No. Za tebou. Běžím. Já chci nějak jako vystrašit. Líd to do ní vlezeš přece. No já vím. Já mlzu do toho teď kamera. Teď jste tady mohli vidět taky toho ducha. Nevím, jestli jste si toho všimli, že tam byl. Ne, nech mě bejt! Já ho můžu strašit, kámo. Já vím. Tak ho hlavně straš ode mě pryč. Tak jako to nejde, když se podhejbeš. To se kouknu. Já mám ping 338. Tady teď vidíte ducha. Takovýho zvláštního, nevím, jestli to vidíte. Tady běhá. Nemyslím no, tak... tady toho bílého, myslím tady toho. Kurva, kde jsi umřel? Tady toto. Kde jsi umřel? Nahoře, vpravo. Pojď za mnou. Ukázat. Tady jsem. Já tě vidím, teď běžím za tebou. No, spíš před tebou. No a tam tu jde. Jak jsi mohl tady umřít? Já jsem někam běžel a pak jsem mi úplně megálně zvednul ping. A nebo jsem se začal zasekávat. Aha, ty vajíčka nejdou stakovat. Ne, no a jo, vlastně nejdou. Kanál Johnny Valda právě nahrál video. Nice, to be here. Děláš reklamu. Ty jsi neměl to srdce? Ne. Takhle budu dělat světlo. No tak jako já nevím, ale já už bych to tady asi pomalu ukončil. No.
Ty jsi udělal to srdce. My se s vámi loučíme. Doufáme, že se video líbilo. Oba jsme živí. Je to úplně v pořádku. Ano. Můj asistent nezemřel, já mu seberu za to vajíčko, že zemřel. Teda ani jednou, jsem dneska nezemřel. Ani jednou nezemřel dneska, což je náš životní rekord. Je kámo, to hej, vidíš tu kostru, jak je tam položená, sakra, kdo se takhle mohl nechat zabít. No, takový nějaký dement. No, tak já nevím, tak já už bych to tam fakt dneska pro dneska ukončil. Pojď tady sám, kytičkovej gang. Takže mr kytičkos a mr retardos z umíralos se s vám... Učíme se s váma. Doufám, jo, že se vědou. Likujte, odebírejte, sdílejte, dole v popisku máte jak se jmenuješ vůbec? Wholesome Friend of Gods. Dole máte Wholesome channel u mě. A loučím se tady. U mě bude určitě jeho channel a my se s vámi loučíme. Takže čus. Čus.